Mistrovství světa v hokejbale se v České republice poprvé bude konat na území Moravy a Slezska. Těší vás zájem, že bylo vybrané právě město Ostrava? Určitě, mám z toho radost. Město Ostrava dlouhodobě, myslím, ukazuje, že umí uspořádat velké sportovní akce. Konec konců v letošním roce tady proběhlo mistrovství světa v ledním hokeji. Každý rok tady probíhá prestižní Beach Open Pro. Máme tady pravidelně vrcholový atletický meeting Zlatá tretra. Těch sportovních akcí, které tady pořádáme, je opravdu celá řada. Máme proto vytvořené podmínky, máme skvělou infrastrukturu a já jsem rád, že takováhle akce do Ostravy zamíří, protože vím, že ostravští fanoušci umí vytvořit skvělou kulisu a že si tyhle akce umí perfektně užít. V České republice se naposledy konal hokejbalový šampionát před 9 lety, a to v Pardubicích. Kam zamířil rekordní počet fanoušků. Šampionát tam tenkrát celkem navštívilo 72 520 diváků. Věříte, že tento rekord návštěvnosti dokážete tady v Ostravě překonat? Určitě, my ty divácké rekordy překonáváme poměrně pravidelně u všech typů akcí. Samozřejmě bude to trošičku odvislé i od úspěchu českého týmu, ale věřím, že to bude domácí šampionát a že český tým dojde až úplně do finále a samozřejmě dosáhne i na ty nejvyšší zlaté medaile, ale i kdyby se tak nedařilo, tak věřím, že ta návštěvnost bude velká a ty rekordy pokoříme. Jak už jste zmiňoval, tady v Ostravě se pořádá více mezinárodních událostí. Co pro vás konkrétně znamená, že se tady bude konat světový šampionát v hokejbale? Tak je to samozřejmě o tom, že se lidé budou dobře bavit, budou si moc zajít na skvělý sportovní zážitek, ale pro nás to má ještě i další efekt. My jsme rádi, že budeme moct Ostravu ukázat světu, České republice, zase v novém světle, zase v jiném světle. Je to vždycky akce, během které do Ostravy přijede spousta návštěvníků, o Ostravě se mluví, takže to vlastně i velké PR pro celý region, pro naše město, a to je i jeden z důvodů, proč tyhle akce podporujeme. A na závěr se ještě zeptám, na co byste pozval všechny nejen sportovní fanoušce, ale všechny zájemce o tuto událost, aby se přišli podívat. Tak určitě popřeju přespolním, ať přijdou do Ostravy a užijou si naše skvělé město, protože Ostrava má opravdu mnoho věcí, které může návštěvníkům nabídnout, ale samozřejmě chtěl bych všechny pozvat na skvělý sportovní zážitek a na skvělou atmosféru, kterou ostravské publikum vždycky umí vytvořit.